Čínští přátelé nás vždy překvapí svou fantazií. A dnes vám ukážeme 7 skvělých a užitečných lifehacků z Číny. Tento gadget je napumpovanou verzí našeho lifehacku s pružinou a magnetem, který jsme vám ukázali už dávno. Skládá se ze dvou panelů a těchto klipů, které mají uvnitř magnet. Na zadní straně panelu je oboustranná páska, pomocí které ho připevníte k desce stolu nebo někam jinam. Poté je třeba otevřít klipy a vložit tam kabely, které často používáte. Od této chvíle se vám nebudou povalovat na podlaze a plést se pod nohama. V tomto balení máme takovouto věc. Připojte ji ke svému chytrému telefonu nebo tabletu a nyní můžete připojit flashdisk nebo jiné úložné zařízení. Tímto způsobem můžete kopírovat soubory ze smartphonu na stejný flashdisk, pokud není poblíž počítač, a uvolnit tak paměť v zařízení. Nebo můžete sledovat filmy uložené na flashdisku. Mnoho lidí rádo cvaká perem nebo zaměstnává ruce nějakou jinou činností, takže si myslím, že toto další zařízení je určeno právě pro ně. Má spoustu různých tlačítek a koleček, která můžete mačkat a klikat jak chcete a vydávat přitom charakteristické zvuky. Nevím, proč to lidi uklidňuje, ale když si to přinesete do školy, tak tím otrávíte celou třídu. Už začínáme pociťovat letní vedra, která potrvají ještě nejméně 2 měsíce. Pokud ale máte notebook nebo počítač, pak vám tato vychytávka může usnadnit život. Jedná se o malý ventilátor na ohebném dříku, který můžete připojit k portu USB svého zařízení a stisknutím malého tlačítka ho roztočit do jemného vánku. Cookie se také potřebuje ochladit. Dokážete si představit, jak užitečná může být tato lžička v kuchyni? Její zvláštní vlastností je, že dokáže měřit hmotnost. Určitě může pomoci při přípravě nějaké dobroty. Také jsme mohli zvážit Stefana. Tento obor vážil celých 37 gramů. Tato klíčenka je vlastně univerzální dálkový ovladač pro téměř každou televizi. Chcete-li jej naladit na jakoukoliv televizi, musíte stisknout toto tlačítko a držet ho, dokud se televize nestlumí. A je to. Tento televizor je vám nyní k dispozici. Můžete nastavit zvuk a přepínat kanály. Jen nepomýšlejte na to, že byste se tímto způsobem nabourávali do televizí v obchodních centrech nebo kavárnách. Nejvíce se mi ale líbily tyhle věci, které mají na sobě LED diody a piny pro připojení k USB. Jejich připojením k notebooku nebo počítači získáme mini světlo, díky kterému nebudete sedět v úplné tmě. Stefan se mnou ale podělil i o další využití. Pomocí již zmíněného adaptéru můžeme toto zařízení připojit k chytrému telefonu a získat další osvětlení k blesku. Také jej můžeme připojit k portu USB televizoru a mít za ním podsvícení. A to nejúžasnější, pokud tuto svítilnu připojíte k nabíječce, získáte noční světlo, které můžete v noci nechat v místnosti nebo na chodbě. Pokud jste se ještě nepřihlásili, přihlaste se k odběru kanálu. Dejte tomuto videu like a nezapomeňte také stisknout tlačítko zvonku, aby vám neuniklo žádné z nadcházejících videí.